Na 25 místech Česka vznikla kukuřičná bludiště. V labirintech si můžete prověřit svůj smysl pro orientaci nebo postřeh. Hrát se dá dvěma způsoby. Je tam interaktivní hra spíš pro starší, nebo stalo se mi, že mi to chodí i důchodci, že nechtějí jen tak bloumat tady po bludišti, tak si stáhnou přes Android hru a načítají vlastně QR kody na každý té tabuli. Děti hádají to jenku většinou s rodičema, takže se jim vysvětlí styl, jak to mají uhodnout, protože na každý tabuli je nějaký zvířátko, musí dítě uhodnout, co to je za zvířátko. Po registraci tak v bludišti hledáte tabule, kde jsou pro malé dobrodruhy připraveny hádanky. Ti větší zase svádějí bitvu s časem a sbírají jednotlivé QR kódy. Labirint je dlouhý přes 3 kilometry a v průměru zabere jedna hra zhruba 3/4 hodiny. Tady ten průměr je tady tak 40 minut, ale stává se, že někdo prostě chce najít opravdu všechny ty tabule a po hodině přijde tady k nám a ptá se, kde je jaká, a já mu to jdu ukázat nebo vysvětlit, kde je jaká tabule, no. Že se nechtějí smířit s tím, že všechno nenašli. Konkrétně tady to má vysekaných cestiček 3100 metrů. Největší bludiště je v Brně, tam je na ploše 3 fotbalových hřišť. Největšími fanoušky kukuřičného bludiště jsou děti, kterým ani nevadí, že se cestou trochu ztratí. My jsme se ztratili a našli jsme vlastně tu cestu zpátky, že jsme prošli těma kukuřicema a líbí se mi tady, jak je to tady vyrostlý. Bylo to napínavý a líbí se mi tady. Nám se tady líbilo, že jsme hledali tabulky, ale ztratili jsme se a bylo to těžké, aby jsme se dostali zpátky. Líbilo se mi na tom, že jsme hledali tabule a nestratili jsme se vůbec. Bylo to moc napínavé, ale i mně se tady líp chodí, ale byli jsme tu díl, ale došli jsme rychle po cestě tady tím smědlem. Kromě Líbeznice můžete podobné bludiště navštívit taky v Kolodějích nebo Vesci. Ve středních Čechách pak v Rakovníku, Kladně nebo Mladé Boleslavi. Lukáš Kubát, Televize Praha.